Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. Dnes jsem se, přátelé, rozhodl, že pověřím své vojáky, svoji armádu zahájením útoku na východní říše, na východní provincie. Samozřejmě za účelem toho, abych je uchvátil, abych je získal, abych získal nová území, nové zdroje a tak dále a tak dále. Teď vám ukážu, co mám tedy v úmyslu, kam bude vlastně zahájení té války na východě směřovat. Takže pokud se podíváme na mapu světa, tak ta východní část je samozřejmě míněná tahletá. A já bych tedy konkrétně jako první chtěl zaútočit na vlastně tuhletu část, na tyhle ostrovy, čili primárně by ta zahájení války mělo být vedeno tímhletím směrem. A s tímhletím svým záměrem jsem seznámil svého čtyřhvězdičkového generála, s tím vás teď seznámím. To je on. A on je vlastně odpovědný za zahájení války tímhletím směrem. Tak já samozřejmě zůstanu ve svém městě a budu přijímat pouze informace o průběhu celé operace. Generál mě bude posílat vlastně videozáběry z jednotlivých bitev a z jednotlivých částí vlastně útoku na tu první říši, na tu první provincii. Takže mně ani vám nezbývá nic jiného, než se pohodlně usadit a sledovat ty záběry. Nebude to samozřejmě průběh celých operací, budou to jenom nějaké základní informace. Takže generále, ukaž se, co je v tobě, protože samozřejmě pokud se nepovede tenhle ten záměr, tak končíš se svojí hodností čtyřhvězdičkového nebo armádního generála a na tvé místo určitě nastoupí někdo jiný. Pojďme se na to teda společně podívat. Jenom upozorňuji, že samozřejmě díky tomu, že je to z druhého konce světa, tak obraz i možná zvuk bude trošičku horší, ale myslím si, že ty základní věci uvidíme. Pojďme se na to podívat, jak to teda probíhá a jak to třeba i dopadne.
Tak, jak vidíte, máme tady od dnešního generála informaci, že provincie byla dobyta. To je samozřejmě zpráva, kterou lze považovat za dobrou. Podívejme se tedy, co dál, co nás čeká v téhleté anabázi. Takže dalším úkolem je prozkoumat tuhletu další část východní části a uvidíme, co nás tam čeká. Takže sem se podíváme při další části války na východě. Tak ještě se podíváme, to dostal generál rozkaz, aby mi dal soupis ztrát. Ty ztráty nejsou úplně malé, ale dostane generál ještě možnost dál ukázat své vojenské umění v pokračování téhleté války na východu. Takže pro tohle video by to bylo všechno. Doufám, že vás zajímá moje anabáze na východ, vlastně na východní část tohoto kontinentu. Válka bude samozřejmě pokračovat, byť, jak vidíte, dost náročná a vyčerpávající, ale už jsem se do téhleté akce pustil, takže budeme pokračovat. To je pro dnešek všechno, loučí se Lord Paulus, mějte se pěkně.